Kdysi, právě když jsem dostudovala na tom Oxfordu, který si tak krásně zmínila, tak jsem, jako každá si z nás, se potýkala s otázkou, kam dál, co s tím vzděláním udělám, co se svým životem udělám. A klasická dráha by byla buď bankovnictví, nebo management consulting, a nebo třeba nějaký archív, nebo muzeum, že jo, ta historie. A vlastně já jsem se tehdy řekla, že můžu, to může vždycky, nějaký banky, nebo nějakého konsultingu. Ale co bych chtěla zkusit, je zkusit dělat to, co mě baví. To, co mě baví, to, v čem cítím vášeň, i když by to bylo za cenu toho, že budu divná. Že já dělám spoustu divných věcí. Jo, za těch 7 let já jsem vydala, nebo napsala, nebo sepsala, sestavila 4 knihy o ženském těle, zejména o tématech jako porody, potraty, menstruace. Jo, hrozné věci. A vlastně přednáším pravidelně v různých ženských skupinách, kde řešíme témata, co s tělem vlastně, co s tou naší reprodukcí. My tak nějak v naší společnosti často považujeme ty ženské reprodukční témata za jaksi špinavý, jo? Něco, co by se mělo jako zazdít, neřešit, tady máš tampona, běž, jo? Hlavně to nikdo nevidí. Prostě porod, něco tak jako odjede se do porodnice, nikdo nic nevidí, všechno je sterilní, díky bohu, nemusím u toho být, dobrý dítě se narodilo. A vlastně já jsem tak nějak, nevím proč, jsem přišla na to, že věřím, že na všech těch, dneska tomu říkám reprodukční mystéria, že na to musí být něco víc. Že to nemusí být jenom o tom, strčím si tampon a jdu. Ale že v tom může být nějaká hloubka, v tom může být nějaký prožitek. Stala jsem se dulou, doprovázela jsem spoustu žen, už možná pomalu, no dobře, přes stovku k porodům. Přednášela jsem mužům, ženám předporodní přípravu, řešila jsem otázky kolem plodnosti ve všech jejich podobách, když ženy ztrácely děti, když rodily děti. Řešila jsem sexualitu, jo vlastně, jestli to skutečně musí být ten instantní orgasmus, který jsme tady naučeni, jako že jo, Nescafe, prostě jako rychle šup šup orgasmus, výbuch, usnuli spolu, super. A nebo jestli skutečně existuje něco víc. A troufnu si říct, že ať už přes výzkumy na London School of Economics, jo, anebo přes ty naše intimní ženské kruhy, kdy se tak jako kecáme o těch věcech potichu, jsem přišla na to, že ano, že na to může být něco víc. A když si v jedné knize jsem se dočetla krásnou větu, která se stala mým osobním heslem, a to je k čertu štěstí chci žít v extázi. Tím nemyslím to drogu, tím myslím ten prožitek. Tím myslím to, že fakt, si troufnu říct, že ženské tělo poskytuje spoustu příležitostí k hlubokým prožitkům, ale my ty příležitosti často nevyužíváme. Jo, vezmeme takový porod, my jsme v dnešní době zvyklí rodit způsobem, že prostě žena se lehne na záda, pomalu neví, co s ní kdo, jak dělá, že jo, a vlastně odrodí, je ráda, že je to za ní a má dítě. To je škoda. Jo, neříkám, že máme rodit v lese jako pod stromem, když proč ne, když zrovna chcete pod stromem, proč ne? Tam, kde se cítíte bezpečně, je nejlepší místo, kde rodit, jen tak mimochodem, jo, jako rada. Ale prožít, jo, jako prožít doopravdy, se vcítit do toho, jak to dítě sestupuje, jo, celý ten proces, možná být s manželem, líbat se u toho, to může být tak nádherný prožitek. Jo, k tomu bezpečí, ono je to velmi jednoduché, my máme v sobě hormon oxytocin, ten řídí věce jako erekce, orgasmus a taky porod. A k tomu potřebujeme se nebát. Ve chvíli, kdy se žena bojí, tak rodí na svůj úplně minimální kapacitu. Ve chvíli, kdy žena cítí důvěru a lásku, tak rodí úplně nejlépe, jak může. Proto potřebuje podmínky a i lidi kolem sebe, se kterými se nebojí, ke kterým cítí obrovskou důvěru. To je biochemie, jo? To není záležitost nějakých našich voleb, to je o tom, to naše tělo to potřebuje, tak abychom mohli dobře rodit. A některé z nás to cítíme v porodnici, některý z nás to cítíme pod stromem. Těch pod stromem je zpravidla míň v České republice. A to je v pořádku. A to je vlastně možná to úplně hlavní, na co jsem přišla za ty roky a co jsem tady chtěla dneska pozdílet. To, že neexistuje univerzální řešení. Já jsem kdysi hledala, jo, je prostě jako rodina, nebo univerzita, nebo třeba církev pro někoho, jo, nebo nějaká kniha, třeba nějaká, já nevím, voodoo magic, že mi dá nějaké odpovědi. Já jsem zjistila, že ne. Že každá potřebujeme něco jiného. Jsme každá jiná. A to, co platí pro mě, třeba rodit doma s mužem, neplatí pro tebe. A zase tamhle žena potřebuje něco úplně jiného pro dokonalý porod. A vlastně je to tak ve všem, i v té životní cestě. Když jsem volila tu profesi, tak jsem si řekla, tak čím se budu řídit? Prostě oni mi říkají, že mám dělat toto, máma říká, že mám dělat toto. Tak čím se mám jako řídit? Kde mám hledat odpověď? A řekla jsem si, že zkusím něco trošku jiného, že budu hledat odpověď u sebe. V čem je mi dobře?
A přijde mi až absurdní, že je to vůbec pro někoho nová myšlenka občas. Že vlastně mám se řídit sebou a svým pocitem v těle. Mám z toho dobrý pocit, jdu zatím. Jo, je mi v tom dobře, jdu zatím. Není mi v tom dobře, nejdu zatím. Nejdu zatím, mám z toho hnusný pocit, no tak se zvolím něco jiného. Proč si to komplikovat? Ale tak často my dbáme na ty rady zvenku. Ona to udělala, tak to jí se daří, tak já udělám přesně to, co ona, ale já nejsem stejná jako ona. Já mám úplně jiné talenty, mám úplně jiné nadání, mám úplně jiný sociohistorický kontext. Jo, třeba já nejsem Češka, já pocházím z Tatarstánu původně, takže mám úplně jiné kořeny. Muslimská rodina, jo, úplně jiné traumata. Takže moje cesta vede jinudy, než ta její. Že jak najít to svoje? Já jsem se naučila řídit pocitem v těle. I vlastně jak hodně pracuji s tělem, že ty porody, tak je dost tělesná záležitost, to, to jinak nejde. Tak vlastně, jaký pocit to vyvolává v mém těle? Je mi s tím člověkem dobře? Jakože, a nebo je s tím člověkem úplně jakože, tak proč? Proč s ním jako přetrvávat? Proč s ním být? Proč neudejít tam, kde je mi dobře? Ale tak často my chceme hotový návod. Já tady za sebou mám mimochodem, možná jste přemýšleli, co to je Bhútán, jo? To je ta země, do které já jsem zamilovaná hluboce. A oni praktikují filozofii hrubýkou domácího štěstí, možná jste o tom slyšeli. Mají na to indikátory, měřej, to je taková jejich filozofie, politická, ekonomická, sociální. A tento rok jsme založili s kamarádem nadace pro šťastný Česko, kde vlastně chceme řešit, zda to lze přivést do České republiky. Ale co nechci, a to je to, co vidím všude kolem, že vezmeme bhútánský model, přivezeme ho sem a řekneme tak, budeme dělat hrubý domácí štěstí. To nebude fungovat. Máme jiné podmínky, jinou ekonomiku, jiné zvyky, jsme jiný národ, jo, mluvíme jiný jazyk a máme jiné tradice. Že my chceme otevřít dialog, co můžeme přivníst a používat a co ne. Co tady platí a co tady nebude platit. A to mi přijde jako nezbytné uznat, že každý jsme jiná. Jiný. Každá země je jiná. Nemůžeme jenom vzít nějaký standardní formát a aplikovat ho všude. Jo, musíme uznat, že každá potřebuje něco jiného. A to taky platí i v tom zaměstnání, ve smyslu, že potom já nemusím závidět. Často jako ženy, možná jako muže, jako ženy hodně v těch kruzích se potkáváme se závistí, s těma pocitama soupeření. Jo? Ženy často nespolupracují, protože soupeřejí, protože si říkají, ale tam ta, jo? Ale vlastně ve chvíli, kdy uznám, že já jsem dobrá v něčem a ty seš dobrá v něčem, já neumím dělat vinyl, ty možná zase bys nevěděla, co máš dělat tu porodu, tak můžeme se obdivovat v té odlišnosti a já můžu říct, wow, ty máš fantastický obchod. A třeba přijdeš ke mně jednou, až budeš rodit, jo, abych tě podpořila. Ale vlastně můžeme se podporovat ve chvíli, kdy řekneme, že jsme jiné. A budeme se respektovat v té odlišnosti. Není žádná hrozba. Není žádná hrozba v tom, že někdo to dělá jinak a je úspěšný, protože každá máme jinou cestu. A mě fascinuje, proč je to tak těžký pochopit. Však to by se mělo vyučovat na základní škole, mělo by to vědět každý dítě. Ale bohužel stále jsme vedeni k tomu, že právník, či že jo, doktor, nebo co se tady tak jako ekonomická VŠE nám zaručí, nebo Oxford, že jo, zaručí životní úspěch. Proč? Já jsem třeba chtěla navrhovat šaty. Já jsem kdysi volila, jestli teda na ten Oxford, anebo co jsem fakt chtěla. Já jsem chtěla navrhovat šaty. A byla jsem mimochodem přijata na London College of Fashion, ale mohla jsem si vybrat jenom jedno. Že dneska konečně jsem se dovolila, to jsou jedný ze šatou, který jsem navrhla z bhútánských látek. Takže se vracím ke své původní vášni. Což ale neznamená, že se nemůžeme nechávat inspirovat. Já se nechávám inspirovat Bhútánem. Tím, jak je tam ticho, jak je tam čisto. Jak oni mají náboženství tak hluboko zakořeněné ve svých kostech, že oni skutečně žijou podle těch etických zásad, které tam v chrámech učej. Jo, tím, že mají ty vysoké hory, které mě dávají pocit jistoty, tím, že mají úžasné řemesla. My jsme ztratili tady ty zručnosti v Evropě. Jo? Jako najděte mi ženu, která mi tohle ušije. Jo, v Bhútánu mi to ušije nějaká žena z každé rodiny. Mně to přijde fascinující a zachovat ten handicraft, ty řemesla, ty tradice. Oni to tam mají, ty vzory, ty barvy. To mě inspiruje, že můžeme se nechávat inspirovat těma dalšíma ženama a zároveň uznávat, že každá to máme jinak. Každá máme úplně jinak. A skutečně
toto mě asi vadí úplně nejvíc. Tady u nás, na České republice, i teda na Slovensku, kde hodně přednáším v oblasti reprodukce. Protože tam, kde třeba v Anglii, v zahraničí vidím nespočet voleb, já nevím, 7 různých způsobů, jak porodit. Já třeba jako asistent si chci doktora, porodní asistentku, porodní centrum či porodnici. Fakt těch možností je tam jako standardně 7. Tady u nás jenom jedna. Antikoncepce. Jo, tam otevřu brožuru, mám 10 různých standardních možností, vysvětlené klády, zápory, můžu si vybrat. Mám možnost informované volby. Jo, tady přijdu a většinou je mi předepsána hormonální antikoncepce jako jedno jediné řešení, nic jiného neexistuje. Nic proti hormonální antikoncepci. Ale já chci vědět, jaké jsou alternativy. Já chci vědět, co všechno bych mohla být, co všechno bych mohla brát, jak bych mohla rodit, ať si můžu potom podle sebe, podle svých pocitů vybrat. A to je to, v čem se fakt snažím už teda 8. rokem dělat nějakou osvětu. Ve smyslu, že existují jiné způsoby, které jsou v jiných státech běžný. Třeba v Bhútánu v porodnictví, já spolupracuji také s bhútánským porodnictvím, to je další nadace, se kterou spolupracuji, zase my jim pomáháme nějakýma materiálníma věcmi, oni nám pomáhají inspiraci. Oni třeba stále umějí vaginálně rodit dvojčata. U nás tady v Čechách najdete doktora, který řekne, že dvojčata vaginálně nejsou problém. Jo, v Bhútánu je to běžná praxe. Oni ještě nestratili ty zručnosti. U nás už to totiž nikdo moc neumí. Proto to nedělají, ne, že by byli jako zlí nebo nechtěli. Většinou nemají to praxi. Oni mají praxi, protože oni nestratili. Nebo třeba bonding. U nás bonding, že dítě se dá matce po porodu. Nová věc, prostě wow, koncept. V Bhútánu jsem se ptala porodní asistentky, říká, no, po porodu odnášíte to dítě? Se na mě podívá, říká, prosím vás, kam? Říkám, no já nevím, třeba na sesternu. Ona se na mě podívala, říká, a proč? Říkám, no to já nevím. Ale neděláte to teda. Ona, no ne, my na to nemáme ani zdroje, ani hlavně, ale to dítě patří matce však. To je její zodpovědnost, proč bychom se tady starali o její dítě? Čím chci říct, že máme se co učit. Jo, my můžeme poskytnout ty odsávačky, kterých oni mají jenom jednu v hlavní porodnici v Timfu. Oni nám zase můžou poskytnout nějaké inspirace k tomu, jak některé dobré tradiční praktiky, teď nemluvím o těch, co nejsou dobré, těch je také spousta, se ještě zachovaly v některých odlehlých krajinách. Že moje zpráva je jednoduchá. Pojďme se vzájemně inspirovat. Ale pojďme si pamatovat, že každá jsme jiná a je to v pořádku. A jedna může mít velký prsa, jedna malý, jedna vysoký podpatky, jedna krátký, jedna může rodit doma a jedna v porodnici a je to v pořádku. A potom já můžu nakupovat vinylové desky, ty ke mně přijdeš rodit a můžem podporovat se vzájemně v tom, v čem jsme každá dobrá. Každá jsme jiná a je to OK. A jestli jsem divná, tak mě to vůbec nevadí. Děkuji vám za pozornost.